Slavia zvítězila ve svém druhém zápase v řadě nad Prostějem 4-1. Vítězný gol nakonec vstřelil útočník Jaroslav Broš. Tak jak moc je to cenný vítězství vlastně nad soupeřem, který byl na třetím místě před tímto zápasem? Tak v naší situaci je úplně jedno, na jakém místě je ten soupeř. Pro nás jsou hlavní jakýkoliv body a uvědomujeme si, že nemůžeme přicházet teďka o žádný, takže pro nás je cenný každý bod teďka, takže určitě to potěší. Vy jste do zápasu vstoupili hodně aktivně, vlastně na začátku jste se vytvářel hodně šancí, pak jste vstřelili úvodní gól. Dá se říct, že možná ten gól v závěru první třetiny byl pro vás trošku sprcha, jak jste si s tím vlastně o přestávce potom dokázali vyrovnat? No, abych ani neřekl, my jsme věděli, že my jsme věřili, že to zvládneme ten zápas, jako dali nám gól, to se stane, ale my jsme si z toho nedělali nějakou hlavu a nastoupili jsme do toho, do další třetiny s tím, že musíme makat furt to samý, protože nám to vyšlo a šlo to. Ty jsi pak vlastně vstřelil ve druhé třetině ten rozdílový gól po teči střely vlastně od Dana Krejčího, tak můžeš nějak popsat tu situaci, jak se vlastně ten nakonec vítězný gól vyvinul? Ne, jak my jsme tam založili útok do útočního pásma jednoduše protečovaným pukem, potom se to dostalo na Krejčů a on to prostě napál do brány, já jsem to tečnu ze vzduchu, tam není moc co popisovat. Prostě Krejča to skvěle nahodil a naštěstí to golman nechytnul. Vy jste si vlastně během toho zápasu vytvářeli docela dost šancí, alespoň mi to připadalo z breaků a ze samostatných úniků. Některý jste teda využili, třeba ten první gol vlastně od Robina Šetečky, některé zase ne. Dá se říct, že tohle byla nějaká strategie, ze které jste šli vlastně napadat nějakou rozehrávku, případně se snažit vlastně se dostat za ty obránce do těch breaků? Určitě se snažíme napadat rozehrávku, ale no ono to vyplyne ze situace, někdy nás tam prostě ty hráči nepustí. Dneska to tak nebylo a jak Šéťa, tak Vondrás nebo Žejdlík to prostě, nebo Lotár tam ujeli, něco jsme dali, něco nedali a je super, že ten stav skončil 4-1. Dobrý výkon dneska vlastně předvedl také znovu brankář Málek, tak jak moc důležitý byl pro to, i pro to třeba vítězství v Sokolově, tak pro dnešní výhru tady nad Prostějovem? Tak já bych řekl, že to je i jako nejdůležitější, je to stavební kámen, jako ten golman v bráně je nejdůležitější článek, od něj to začíná a chytil nám tam za stavu 2-1 hodně důležitý situace, které by mohly otočit ten zápas a byl by to takový game changer, ale Málek skvěle chytá teďka, doufám, že mu to vydrží co nejdýl a on poctivě maká na tréninku, takže je to vidět teďka i v těch zápasech, co dostal příležitosti a využívá toho. Ještě jsem zapomněl vlastně zmínit, že tohle, co byl tvůj první gol v sezóně, pokud se nemýlím, tak jsi rád, že to tam konečně padlo? Určitě jsem rád, že to tam konečně padlo, to je jasný, doufám, že dám i další, ale jsem rád, že to tam konečně padlo, ano. A v sobotu vás čeká zápas s Ústím nad Labem, které se pohybuje v tabulce plus minus zhruba stejně jako vy. Ty jsi teda říkal, že není úplně důležitý, s kým hrajete samozřejmě, ale jak teda s čím půjdete do toho utkání? Půjdeme tam s tím samým, s čím jsme šli dneska do toho utkání. Chceme prostě vyhrát každý zápas, jak jsi říkal, tak pro nás jsou důležitý každý body, jednou úplně s kým, jestli to je Ústí nebo kdokoliv, nebo Třebíč první, která je skoro neporazitelná, ale je to opravdu jedno. My chceme každý bod a doufám, že se nám to podaří.